Závěr oficiálně dnešního mistrovství Evropy. Můžeš to uvíct, Nikolko. Dobrý den, vítejte u vlogu do Itálie. Těšíme se, ale bojíme se, že jsme si něco zapomněli. Ale nebudeme si tady prohledávat kufry jako loni. Tak už tady probíhají přípravy. Těším se na stříhání tohoto vlogu. To bude strašný, to bude strašný. Můžete za vás sem. Tak holky, jak se těšíte? Hodně, hodně. Máme tady první záběr z benzínky tohoto vlogu a opět tady mají jen jeden záchod, opět tady je fronta až nevím kam. Takže to si budeš kupovat, Káč? Já bych ráda, ale stojí asi 400. Už je 7:30 asi, jo, 7:18 ráno. Teďka stavíme tady na benzínce a Zuzko, můžeš nám říct své pocity? Lehké občerstvení. Jste nějak opět mega rychle, my jsme byli třeba v 10. Přijde mi, že to strašně rychle uteklo, jako Natálka tam pozadí, můžeš zamávat, Natálko. To tam chudák nedobrovolně sedí oproti těm minulým cestám. To mimochodem, pokud jste neviděli předešlý vlogy, tak tady někde vám je dám. A můžu říct, jakoby mě nám tady strašně vedla, jsem se už celá přivykla, ale prostě je tady fakt vedla. Čau lidi. Takže teď jsme na další tour pauze. Kromě záchodu můžete vidět tady i krásné hory. Sorry, že mám ráda hory. Sorry, že mám ráda hory. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak zdravíme vás na naší první zastávce, jsme u jezera Como. Naše cesta autobusem prozatím tady končí a jdeme se vykoupat. Jsme u jezera Lago di Como, je to tady fakt hezký. Máme tady pokračování našeho úžasného vlogu. My jsme natočili to počasí. Teďka jsme se vykoupali v jezeře a teďka jdeme na zmrzlinu. Můžete napsat, jestli máte rádi čokoládu zmrzlinu, anebo ne, protože my jsme tady rozdělený na půl. Půlka nesnáší a půlka miluje. Ale jakože, jestli nemáte rádi čokoládu zmrzlinu, tak se vám Fuj, kámo, kámo, proč bych si dávala čokoládu? Protože je vždycky dobrá, víš, jakože není. Špatná čokoláda není příšerná, víš, a když máš fakt výbornou, tak je to fakt kámo, čokoláda, tak nemáš čokoládu, ale No, dobrý, pomoc! Teď jsme byli vyslány, my 4, já, Anet, Zuzka a Terka, aby jsme našli stánek se zmrzlinou, jo? Máme zmrzku, našli jsme ji, takže gratulujte nám, vzala jsem si objednat anglicky, takže dneska jsem se vzala objednat i německy, i anglicky, jsem na sebe hrdá. Nikolko, normálně budeš dávat jazykové kurzy. Já vím, to je to Duolingo. Náš autobus Nesijovský. Dobrý den, jsme tu opět po roce, tentokrát v Itálii a jsme tady u počasí. Aktuálně je 34 stupňů, je tady hrozný vedro, podle tady taky chcípnem. A v noci má být krásných 23 stupňů a nemá dneska vůbec pršet. Takže už jsme před hotelem a jdeme si pro klíče, kartičku, nebo nevím, co tam bude a pak půjdeme do pokoju. Přesně, jak už jsme tady přijeli, už tady máme kufry, tady náš hotel. Dobrý den. Vítejte v pokojíku v Itošce. Toto je náš pokoj. Zde máme skříně. Vevnitř máme nějaké oblečení, to vás asi nezajímá. Zde máme koupelnu, která vypadá takto. Můžeme vstoupit. Zde máme umyvadélko, sprchový kous, záchod. A bylo, můžeš to sem udělat, my tady natáčíme. Ale a bylo to nefunguje. To má plný, to mě nezajímá, vypalo co? A přesouváme se do hlavní obyvatelné části, zde máme postýlky, tady spinkám já, tady spinká Zuzka. No dobrý, takže tady takhle, tady máme balkónek, tady máme židelku. Není Semišová, bohužel. Ale tady to je Semišový. To je Semišový. A tady máme televizi,
která bude mluvit určitě italsky. Tady máme naši lednici, která je takhle dopadla. Hele, ale už je to... Ale vy tam máte dvě, my máme jen jednu. Ještě nám načaržujou, je to, že jsme jí vypili. No dobrý, tak perfektní, ježiš, to byl strašný rum tu, to se stříháme, to je rovnou strašný. Takže jaké jsou tvé pocity po večeři? Bylo to dobré a bylo toho dost. S Bohem a Teresko, jaké jsou tvé pocity po večeři? mám hlad, čau. Tady se moc Jako první věc, jako přijeli jsme do Itálie, udělali nám řízek, jo, takže jako co to je? No. A porce nejsou veliké. Dní se nacházíme na procházce. Nevím, kam jdeme vůbec třeba, Zuzko, ty to nejsem. Jo, jdeme se projít prostě kolem hotelu na takovou večerní procházku, aspoň teďka už není třeba 1000 milionů stupňů, že třeba teďka už se reálně dá jakoby venku existovat. Ale natočili jsme TikTok, takže... Můžu taky zamávat. Zamáváš se samozřejmě. Jdeme. Se nacházíme na snídani, Nikolko. Nemůžeš říct, co jsi zdala? Já jsem si jogurtek a tady nějaké věci, doufám, že to bude dobrý. Ty holky taky už baští, Adélka, papa, Zuzanka baští. Holky, těšíte se dneska do akvaparku? Nikolko. Já mám vypadám jak nějaký pusžeska. Ale čím, tak já to mám prostě, já nevím. Ale já to mám taky jak debil. Lidi, jak se vám líbí nové, je tady doplňuji. 10 z 10 snad se nestratím teď už. Jako totiž kšel. Já už jsem si to radši sundala. Emička radši nehodnotí. Zuzka. Lidi, popište situaci. Jo, Toto musím vypítat ještě jednou. Tak lidi, popište situaci. no jako super krásný akvapark, nemáme si kam sednout. Vůbec nevíme, kdo tam mají. Chodíme tady furt tady chodíme, jenom se tady nachodíme. Prostě je to špatný, Teď nám tady no. zabral nějaký šmou. Je tady takový dusno, je tady takový dusno tady. Ale máme super čepice. Můžete mi říct, jak jste si užili tobogány? A jak dlouho jsme čekali frontu? 1000 hodin. Trvalo to víc než můj celý život. Jo. Dobrý den, máme tu den druhý. Dneska máme teda chladnější než včera, jo. Dneska máme krásných 30 stupňů, podle mě teda ale víc. Je tady sice sluníčko s mráčkem, ale potom ve 2 a ve 3 má být jenom sluníčko a potom sluníčko s mráčkem. A nemělo by pršet ani bouřky, takže doufáme, že iPhoneácký radar bude dobrý. Obídek, máme pizzu a hranulky, takže velice zdravá strava. Pestrá, je to hezky barevné. Je to pestrý. Jdeme teďka karty, užíváme si trochu stínu, co tady jsme si vytvořili tady na kus. Jo, a holky si užívají sluníčko zase. Už jsme vykoupali, jak jste to užili? Bylo to super. Jakože čekali jsme třeba v průměru třeba 2 hodiny na tobogán, možná ideal, ale mi to asi nevadí. Bašulko, ty jsi taky byla na tobogánech? Já byla, s Nikolkou jsme Jste čekali ty 2 hodiny. Adélka, jak ty jsi to užila? No, já doufám, že jste fakt rádi, že nás teďka v každém záběru vidíte takhle. Jo, přeju příjemnou podívanou, jako jen tak mimochodem. Takové žabí hlavy tady. Každopádně, kromě úžasných kšotovek jsme vám chtěli sdělit, že teďka jdeme na nákup. Teď se nacházíme opět tady v jídelně a bude například druhá večeře tohoto pobytu. Máme tady jídlo, těstovinky. Teďka se právě nacházíme opět v jídelně. Dobré ráno, včera jsme dostávali ty super kšotovky, doufám, že to víte. Já už si ztratila, prostě nemám. Každopádně dneska nás teda čeká, nejdřív se budeme projít po městě, po Monze a potom půjdeme do Halle. Už jsme tady u autobusu. Jak se těšíte, holky? Hodně se těšíme. Adélko, těšíš se velice? Vždy připravena, celou bednu tady s make-upem. Kdyby se potřebovali tady jako... Jo, ovšem.
ovšem tady musíme... Tomu se říká připravenost. Jdeme na náměstí, to už sama. Jak se ti to tady zatím líbí? Líbí, je to teplo. Teďka se tady nacházíme v centru Monzy. Byli jsme u té, co to byla? Katedra, kostel, já nevím. Já vám to sem když tak napíšu. A teďka už se přesouváme nejspíš do haly. A možná ty vlastně nevyšlo z mozku. Tak holky, jak si to tady zatím užíváte? Líbí se vám to tady? Jo. Budete fandit? Vezmu se hlasy 5, na 100%. A je vám vedro? Jo. Je mi strašně. A to mám tímko No, a kraťas. mě enormní vedro. Máme tady zmrzlinky. Nikolko, jakou máš? Pistácovou. A my máme malinovou s Adelkou. Adelko, ty máš taky malinovou. Jo. A jsou teda výborný. Takže tady jsme s Káťou, nacházíme se tady u nějakého, co to je, nějaký království. Palác, no. Nějaký království. A je extrémní vedro. Je strašně. Doufám, že tam bude klimatizace. A jak se to zatím užíváš dnešní den, Káťo? Suprově, já miluji města, takže Monza je krásná. Takže teďka máme tady obídek a unboxing oběda. Takže nějaký kousky a příbor, to se hodí. Sušenka. Ovoce a teď ten oběd. A teď ten grál toho. To je porce ovšem. Nějaký risotto a proto jsou i olivy. Je tam asi 5 zrnek rejže, lidi. Tady probíhá česání. Adelka už má copánky a druhá Adelka. To netahá, jen co dělají. Teď jsme byli na večeři, měli jsme lazaně, to jsme vám nenatáčeli, protože to bylo dobrý a chtěli jsme se najíst. Ale můžeme zase Nikolky takový make-up, který už teda moc ne-make-upuje. Jdeme zpátky do haly a pak bude asi vyhlášení, nevím. Takže lidi, teďka jsme se dozvěděli, že tady 3 hodiny čekáme úplně zbytečně a vyhlašovat se bude zítra ráno, když jsme pryč. Nejde to Milána! Hashtag nesnáším organizátory tyhle ceny. Já to tam vypípám. No Zuzanko, máš k tomu co dodat? No comment. Ahoj lidi, teď jsme na snídani, všichni dohromady, celý tým. Jelikož já jsem se hezky ráno vstala v 7, jo, tak dořekni to. Čeká mě tady někdo, otevřu si dveře a Káťa s Barčou, holky, vyhlášení. Česká večer. Je to legrace, že jo? Ani. My už tam takhle kostým na sobě a prostě holky, které byly ve flagu, plus některými, který jsme plánovali s nimi jet, tak jsme vstali v 7 ráno. S tím, že prostě jedeme na vyhlášení ráno, protože se to včera nestihlo, to už se musela zavírat hala. A vstaneme s tím, že už jsme byli jako oblečený, ready prostě odcházet a přijdou vole, zaťukaj. S tím, že vyhlášení je až večer, takže nadšení 10 z 10 a teď jsme na snídaně a jestli nám všechno kadetky snědějí, tak já už nevím. Teďka už tady jdeme k jezeru, Zuzka tady. Jo, jsme tady u jezera. Zatím z dálky to vypadá jako takový italský mácháč, tak uvidíme. A snad nás tam nevyhodí nějaký policajti, že tam nesmíme koupat. Každopádně jsme všichni strašně unavení. Teďka půlka lidí v autobuse zase spala prostě a nevím, co budeme dělat zítra, jakoby celý den v té hale. No jakoby nic jiného nám nezbývá, než to zvládnout, tak uvidíme. Jsme teď tady v jezeře, stojíme. Nevím, jak se tady jmenuje, ale to vás zase nezajímá. Ale to tady hezký. A je to teplý, ta voda hrozně.
Hrajeme tady karty. Hrajeme Kenta. Nevím, jestli schválně napište do komentářů, jestli někdo znáte tu hru. Jsou moje vítězní karty. Akorát byla teďka jsem neviděla. Takže teď tady čekáme frontu na oběd. Jako ve školní jídelně, tady se to nadává. Těstovinky. Máme tady počasí v terénu. Dneska jsme se krásně slunili, ve stínu je krásně. A teďka aktuálně je 33 stupňů a v noci bude 22. Je tady trošku vedro, ale zítra už má být mnohem líp a má pršet, což je dobře, protože budeme celý den v hale, takže je to velmi pozitivní. Takže nikoho asi nepřekvapí, že jsme opět na zmrzlince. Máme tady, my máme stejnou jako vždycky, máme stejnou všecko. Jahodu a nějaký limetka, aloe vera, či co? No a Zuzka má zase čokoládu. Ale mám i tady černý. Zuzka, prosím. Ale máš i jahodu k tomu. Nemám jahodu, já mám černý ryb. Jo, černý ryb, stát nevím, že tam bylo. Ale lidi, potřebujeme říct, je to tady mega divný, protože nejdřív to zaplatíte a pak si jdete vybrat příchuť. Tady normálně živý přenos v autobuse, divím se, že to funguje, ale funguje to. I se zvukem z repráku. Ty vole, jdeš na té ploše! Teďka jsme právě na cestě do haly na vyhlášení flagu číslo 2. Každopádně zítra nás čeká soutěžní den. Ježiši! Už jsme tady v hale, Nikolko. Můžeš něco sdělit? Jdeme na nástup za chvíli. Vůbec se netěším, bude to hrozný. Jo, už se to tady připravuje a je tady strašně moc lidí. Už máme po slavnostním nástupu. Ale začínají kadetky a za chvilku budou naše kadetky, tak. Takže... Dostala jsem fakt velkou porci a vidličku takovouhle, jo. Snad to bude dobrý, doufejme. Právě jedeme do hotelu na večeři, už to máme všichni za sebou a potom pojedeme zpátky do haly na vyhlášení. Teďka jdeme do obchodu. Čau lidi. Má někdo něco? Tady je Emička. Ahoj Emi. Pocity hodně dobrý. Aneto, tady seš taky. Čau lidi. Doufám, že bude dobrá večer, že jsem vás strašně hlad. Nevím, tady je vlog. Já budu takhle blízko. Takhle blízko jsem ještě nikdy nebyla. To je pro mě novinka. Nenadávej tady furt, tady se nenadává. Toto je, jak to říká Zuzanka, ostrov radosti. Natálko, jak jsi se užila dnešní den? Jo, docela dobré. Dobrý. Ještě nevíme, jak jsme dopadli. To ještě ne, ale co jsi skoupila tady za nákup luxusní?
icíčko. Tady mám mini Oreo, tady muffiny, fakt dobrý. My jsme tam vykoupili a Pěkný. poslední máme jelení luje. No tak to je nádhera, ovšem, to je nádhera. To je cože to je? To já nevím, co to je. Jo, já vím, to je taková ta koule. Jo. Už jsme tady na večeři. A jsou dneska těstovinky. Teďka se přemístíme zpátky na vyhlášení. Obrázek a zábavná. A píšku princeze tak málo zná. Vyrostla do statku, jak holka ze statku. Umí za práci brát. Teďka jsme před autobusem. Vystoupili jsme a jdeme k moři. Jupí, skoro 4 hodiny jsme. Takže skoro 4. Už jsme úplně rozlámaný teď, nevím, jak jako chceme zvládnout cestu. koncert. Jo, no to jsme zpívali, to jste viděli, to jsme vám natáčeli. Takže teď jsme to tady zakempili v nějaké italské kavárně místní. Co si zdá, Nikolko? Já jsem si Virgin Mojito. Takže teď už jdeme do autobusu celý do města a hneme. Dneska je docela příjemně jako na to procházení tím městem, že to není zas tak strašně. Takže lidi, jsme tady, už jedeme v autobuse a teďka tady je legendární závěr, kdy koukáme asi na vlog. Ne, je to na vlog. Na kolikrát, že? No na 3 vlogy se teď koukáme právě. Ježiši. Takže vy koukáte na vlog. Koukáme teďka tady na živý přenos, už bude vyhlášení za chvilku a jedeme, jsme někde uprostřed Rakouska.